Ahoj, já vás vítám u nového videa, u druhé části knižního nášupu za měsíc říjen a listopad. A tentokrát to budou fantasy, nějaké takové romantické knižky, oddechovky a knižky teda s vánoční tematikou, většinou taky romantiky a oddechovky. V minulém díle jste viděli nebo mohli vidět thrillery, strašidelné knížky, horory a pak asi čtyři typy na duchovní seberozvoj. Tak pokud jste neviděli, můžete mrknout, ale dneska už se podíváme teď na fantasy. A začnu tady dvěma novinkama, které se odehrávají ve světě víl, co já jsem si teď zamilovala, co se týče fantasy. Mám tady prázdný sliby, když jsem tu obálku viděla, tak jsem si říkala, to musím mít. Hlavní hrdinka se tady jmenuje Brie. A nenávidí víly. Nechce s nima mít nic společného, jo, ale její sestra je prodána sadistickému zase králi do temného dvora. No a ta Brie samozřejmě udělá cokoliv, aby ji zachránila. Trošku mi tohle připomíná Krutýho prince. A bohužel, co jsem zatím koukala na databázi knih, tak takhle knížka nemá úplně nejlepší hodnocení. Má kolem 66%, což mi teda překvapilo. Protože samozřejmě, co se týká třeba prezentace těchto knížek z Kubu v rámci Humbuku, tak to jsou vždycky přechvalované knížky, mě to vždycky tak naláká, ale myslím si, že se mi bude líbit, je to krásná, sympatická slečna a já myslím si, že víl zatím pořád nemám dost, jo. Což ukazuje i další knížka, která se zase jmenuje Z krve a popela. A tahle knížka, tak sama třeba Ola z Humbuku říkala, že nic extra vlastně tady, co se děje týče, tady nemáme hledat, ani nenajdeme, ale že to je tak neuvěřitelně čtivý a skvělý, že se z toho zblázníme. No tak jsem si zase taky musela koupit, no. Co na to říct? Zase by tady, já doufám, že to je taky o vílách, jo. Dokonce tady píšou přímo, že to je pro fanoušky Sarah J. Maas, takže já doufám, že bude. A dokonce tady píšou, že to je nejlepší kniha čtenářské ankety Goodreads Choice Awards 2020 v kategorii romantika. No ta romantická linka tady má být taky, by měla stát za to, takže pro fanoušky Sarah J. Maas, no o tom budu ještě dneska mluvit a třeba o dvorech, že jo, na který asi teda naráží. Mimochodem, kde teďko dočítám třetí díl, jo, takže až budu mít dost másový, tak se vrhnu na tyhle dvě knížky. Potom tady mám, to jenom taková informace pro vás, že jsem si dokoupila třetí díl ze série, která teď nevím, jak se jmenuje, ale první díl se jmenoval, teď už taky nevím, druhý díl je Beze snů a první Proroctví, tak. A tu jsem vám ukazovala, ten první díl jsem četla z někdy ze srpna, když jsem byla na dovolený, a je to teda knížka o asi 16-letých studentech a jejich rodičích, kteří žijou klasický život na jednom ostrově, kde v Americe, kde ale se zjistí, že nově přistěhovalivší, ne, no prostě nově přistěhující se sousedé oplývají jakýsimi nadpřirozenými schopnosti, tedy inspirovanými řeckou mytologií a i ta řecká mytologie tady prostupuje vlastně tou knížku, je to taková krásná knížka, když jdete někam do Řecka na dovču, jo. Ale ne, mně se líbila tuhle z té třetí díl, tak jenom jsem chtěla mít vlastně dokoupenou tu sérii. No a taky mám tady další sérii dokoupenou a to od mý oblíbený, teda teď už můžu říct Leigh Bardugo. Mám tady takhle Zjizvenýho krále, mám tady Vládu vlku. Původně jsem se do Zjizvenýho krále chtěla pustit ještě teď někdy v listopadu. Nevím, jestli se do toho pustím, protože těch knížek mám dost na seznamu a taková Sarah J. Maas mi zabere celý týden čtení, protože to je 800-stránková knížka, možná víc, protože nemám na starosti teď jenom čtení, ale chtěla bych toho Zizelného krále možná do konce roku zvládnout. Uvidíme. Zvládla jsem si rovnou i Vládu vlku, je to duologie, takže když si koupíte tyhle dvě knížky, tak máte už tu sérii kompletní. A já jsem se do Gryši zamilovala, Prohnilý město, líbilo se mi moc a moc se těším teda na pokračování příběhu s Nikolajem Lancovem a Zojou a tak, takže to jako, na to se těším taky hodně, no, ale zase jsou to větší knížky, je to čtení takový trochu náročnější na představivost, tak uvidíme, jak se k ním dostanu. Pak tady mám dvě další knížky od Holly Blackové, a ty už mám teda kompletně sérii Krutý princ, a i když tohle to vydává teďko nově King Cool, tak jsou to paperbacky, které se úplně přesně krásně hodí a i padnou teda k těm paperbackům a la Krutý princ z Kubu, takže jsem ráda, že mi to bude hezky ladit v knihovně, to je taky důležitý. A mám tady dva tyhle fantasy stand-alones, takže jsou to teda knížky, které nenavazují na žádnou sérii, což je taky fajn.
Nejtemnější část Lesou mám přečtenou, kdo mě sleduje na Instagramu, už jste mohli vidět, takže když tak koukněte v popisku videa, a nebo se koukněte na říjnový přečteno, protože tam o ní budu mluvit, je to úžasná fantazie. Zase jsou tady víly, ale je tady les, který je plný různých potvor a je to něco nesmírně pro mě originálního, něco úplně jiného než nějaká masová. Nebo možná ty knížky, co tady budu mít, protože je to zase napůl fantasy a napůl klasický svět, ale je to tak čtivě a perfektně napsaný, protkaný různýma pohádkama nebo příběhama a je to prostě super, navíc je to vtipný, čtivý, takže uvidíte ještě, co k tomu řeknu potom třeba v říjnovým přečtenu. No a pak mám tady nejchladnější dívku ve městě chladu, co jsem pochopila, že by mělo být knížka, nevím jestli přímo takhle, ona se probudí po obyčejným večírku, naše hlavní hrdinka v domě plném mrtvých a jediný přeživší je její nesnesitelně neodolatelný ex-přítel, který bojuje s nákazou a hrozící přeměnou. No, tak to je dobrý. A pak ještě teda je tíží tajemství a tak dále, no tak to bude taky něco. Tak, je to příběh o strachu, odvaze, lásce, nenávisti. No, bude to taky takový, myslím si, trošku drsnější, ale jestli to bude čtivý jako nejtemnější část lesa, tak se máme na co těšit. A navíc ty obálky jsou krásné, to teda se povedlo. Potom jsem si dokoupila třetí díl taky ze série Zloděj dýmů zase. První díl jsem četla, druhý díl uvidíte v říjnovým přečtenu a chtěla bych stihnout do konce roku, teďka taky možná v tom listopadu, ten druhý díl, nevím, jestli stihnu nebo ne, ale zase mě tahle série tak chytla za srdce a tak moc se mi líbí a nechtěla bych zapomenout nějaký ty detaily z toho příběhu, tak asi myslím, že bych si ji dočetla. Jsou krásné ty knížky. Teda v originále jsou mnohem krásnější, oni tam mají na těch ořízkách různě vykreslený ty znaky a symboly, je to nádhera, ale i ta česká provedení se povedla a zase řeknu vám víc o té sérii nebo o tom druhém díle a pak snad i třetím v nějakým přečtenu, ale je to moje srdcovka, to už můžu říct a těším se, jak to dopadne, no samozřejmě. No a pak tady mám dvě knížky, co jsou spíš middle grade, ale... Takže pro mladší čtenáře možná, ale zase byly v té slevě z knihy Dobrovský, jak jsem o tom mluvila minule, jo, že tam jsem nakoupila, ale knížky, které jsem chtěla, jsem za ně moc ráda. No a mě přesvědčil komentář na databázi knih, kdy nějaká paní právě tam psala, že to četla a že to sice není úplně věková cílová skupina, ale že ten příběh je tak skvělej. A i co jsem do toho já koukala, že teda je ráda, že si ji přečetla, takže mám první, druhý díl a taky se na to těším. A mělo by to být o chlapci, který jakýmsi způsobem v jeho těle se usídlil jakýsi démon. No a teďko ten démon se znovu probouzí a touží po jediném, pomstí se. A mě to hrozně připomíná knížku, no to si asi ho zase rychle nespomenu, jak jsem jmenovala, ty brdio, to je škoda, ale dávám ji sem někam. A ta byla úplně úžasná. To byla moje srdcovka a byl to tak naprosto originální podle mě příběh, krásný, je to stand alone, moc doporučuji takhle na ten sichravý podzim. A myslím si, že by to mohlo být něco podobného, ten námět, jak to vypadá tady, ale uvidím, jak to bude zpracovaný tady samozřejmě. A myslím si i takhle na ten podzim, že se hodí tyhle ty příběhy, kde je lehce nějaká ta duchařinka, jo, a tak, no. Tak, teď se přesuneme teda k romantice. Co se týká čisté romantiky, tak bych řekla, když není teda Vánoční ladina, což vám ukážu za chvilku ty knížky, tak bych řekla, že tady mám asi tak jednu knížku možná, což je Limea. Mohli jste ji asi zřejmě vidět už ve videu, když jsem rozbalovala unboxing, kdo to neviděl, tak od Lynn Rinny. Ona je to knížka taková opravdu založená na té romantické lince, i když i to prostředí bude zajímavý, protože tady hlavní hrdinka je jednou z obyvatelek ostrova, který je oddělen od civilizace, oni tam mají vlastní pravidla, jsou prostě takový, jak to říct, no, nejsou úplně civilizovaný, jo, k té době, kde se to odehrává. Někde jsem zaslechla, že by snad mohlo být jako... paralelně se to odehrávat v časovém tom rámci jako viktoriánský Anglie, ale to si nejsem úplně jistá. Každopádně, z Anglie se tam dopraví právě jeden Londýňan, který ztroskotá na tom ostrově a který se samozřejmě vymyká těm pravidlům téhle té nespoutané civilizace, ale hlavní hrdinka se do něj stejně asi možná zakouká, nebo jí to začne zajímat a teď to tam vlastně dochází k výměně těch názorů, těch kultur a
vlastně k nějakému budování toho vztahu, takže na to jsem taky zvědavá a hlavně ta obálka mi přijde prostě naprosto boží. Potom na knihy Dobrovský v rámci teda té akce Knihora, už tak jsem si ještě nakoupila nějakou tu erotickou literaturu. Mám tady takhle od Pauliny Swist, což je Polka, tuším, Komisaře a podezřelýho. Mám teď už kompletně tu sérii, protože když jsem si kupovala Prokurátora a má to být jakási taková eroticko-detektivní román, příběh z teda právě právnického prostředí, protože i naše hlavní hrdinka je právnička. No a tak jsem ráda, že mám teda tu sérii teďko hotovou. Nevím úplně, jak mě to bude bavit, protože to právnické prostředí. Já jsem dřív chtěla studovat práva na jeden čas a pak jsem zjistila jako úplně, že by to nebylo pro mě, na to musí být prostě povaha a možná i trochu žaludek. Ale tahle to má být laděno právě eroticky. No. A myslím si, že se mi bude trochu víc líbit právě série nebo knížky vlastně z edice. A to jste možná právě taky už určitě viděli, hlavně na knihy Dobrovský. Jeho banán, její třešničky, potom je jeho dárek a její něco a ještě bude vycházet další knížka. Mají to být zase takový, to mají být opravdu romantický odechovky s takovým erotickým nádechem. Co jsem pochopila, tak tady vyloženě by nemělo jít o žádný extra erotický scény a vykreslování těch scén, spíš takový různé narážky a mělo by to být takový ty jiskřivý konverzace a flirtíčky a já myslím, že to bude skvělý. Má to být hlavně taky vtipný a humorný. Nejenom těma narážkama, ale vlastně i tou absurditou asi těch příběhů, podle mě, třeba v jeho banánu, tak tady jde o to, že teda máme tady asistentku šéfa, teda v nový práci, kdy on má banán, na který se nesmí sahat a já teď úplně nevím, jako jestli, jo, bude to knížka plná dvojsmyslu, právě těch erotických a takhle, já tohle miluju. I když jsem z začátku říkala, že tohle asi nebude pro mě, tak potom, když jsem se dozvěděla vlastně tohle, že to má být takový oddychový, lehký, humorný spíš, než nějaká těžká erotika, tak jsem si řekla, OK, pobavilo mě to vlastně ten nápad a líbí se mi ty obálky, takže na to jsem taky samozřejmě hodně zvědavá. Tak jako další tady mám taky úžasnou knížku, krásnou, kterou jste možná taky viděli v unboxingu, co jsem teda vydávala. Kroniky prachu, zase od Lindriny, od autorky právě té Limy a mám tady k tomu takhle potom i tu malou knížtičku, pár stránek navíc, myslím, že jsou krásný. Je to o romantickém příběhu, kdy naše hlavní hrdinka je docela taková, já jsem, mám to rozečtený, jsem na nějaký 30. stránce teda teprv, ale ona se trochu vymyká té době, ve které žije, to znamená, že její manželka by nejde, teda manželka, tak to ne, tak v taková doba to naštěstí není teda, ale její matka by ji nejradši viděla na různých společenských večírcích, aby si vybrala teda toho nejlepšího muže, tak aby jí dokázal zaopatřit s tím, že teda ty ženy v té době neměly úplně nějaká práva a takhle ona se vymyká, ona chce spíš, je taková zvídavá, takže hodně čte a naštěstí se jí teda naskytne příležitost dostat se do jedné knihovny, kde je teda takovej nerudný knihovník, víc neřeknu. A pak jsem zjistila, že tahle ta Kroniky prachu, ta malá knížka, tak ta se odehrává a vrcholí právě na Vánoce. Takže je podle mě fajn začít číst tuhle třeba v tom listopadu a tuhle si dojet i na ty Vánoce, což je teda i můj cíl, takže chtěla bych tyhle ty dvě knížky přečíst letos. A jsem na ně teda vážně zvědavá, ale myslím si, že se mi líbit budou. Potom tady mám takovou dětskou knížku a dokonce ani nemoc dobře hodnocenou, ale mně se tak moc líbí ta obálka a i ten příběh. Je to 12 nocí právě před Štědrým dnem, kdy jeden večer právě takhle tak se nevrátí rodině jejich tatínek z práce, on pracuje na univerzitě a jeho matka, protože má nějaký plány, tady dokonce píšou, že už toho má dost, tak se rozhodne na tu univerzitu zajet, teda aby taťka nepracovala, ale věnovala se rodině, zvlášť v tom předvánočním čase. Doufám, že se to teda odehrává v předvánočním čase, jestli ne, tak budu zklamaná, ale tak jako nějak jsem pochopila, že jo, i 12 nocí tomu odpovídá. Chtěla bych to taky, no, nevím, jestli se na to dostanu tyhle Vánoce, ale chtěla bych to taky přečíst z těch 12 nocí před Vánocema. No zkrátka, ona se dostane na tu univerzitu a zjistí, že tam o tatínkovi nikdo vůbec neví, jo. A oni se potom vlastně vydávají zjišťovat, kde ten tatínek je, co s ním je a tak. A mně se i líbí, jak je ta knížka zpracovaná, že vždycky před kapitolou, tak je tady takhle taková černá vsádka, kde asi, zřejmě to je jenom moje domněnka, se bude odehrávat nějaký, teda ten děj v nějaký asi
paralelní fantasy světě nebo tak, jako nevím, ale bude to takový magický, je to sice jako spíš pro děti, ale mně se to líbí, no, takže jsem si ji taky vzala. Potom tady mám právě čtvrtý díl Dvorů, nebo spíš taková je to novelka, která, co jsem pochopila, tak se taky je, není úplně, že by to bylo o Vánocích, ale oni tam slaví svátek, něco jako naše Vánoce. A právě je to taky knížka, které si ještě užíváte, vlastně ty atmosféry, jako oni schání dárky, užívají si ten, podle mě teda, ty chvilky. Je to teda taková krátká novelka, asi tady není potřeba očekávat nic víc k tomu příběhu, k těm dvorům. Já teďko dočtu, doufám, ten třetí díl, takže myslím si, tohleto bych taky chtěla právě dorazit na ty Vánoce. Jo, letos jsem si chtěla takhle dát vlastně ten reading dvorů a ten třetí díl dočíst a tohle. A právě takhle na ten předvánoční čas si myslím, že to bude fajn. Potom jsem si koupila druhý díl ze série Polibek v. Je to přímo vánoční příběh. Já už mám doma Polibek v New Yorku, což je první, tuším, pak je Polibek v Paříži, pak máte ještě v Londýně a v Římě. No a pak ještě vyšel Polibek v Palm Springs a to je letní příběh, jo. Ale mně se líbí, jsou to takový malý paperbacky, jsou mají to krásně vánoční obálky. Bylo to takový opravdu oddychovky, žádný složitý příběhy romantický, ale myslím si že zase, že takhle na ty Vánoce mít tuhle knížku jako o Vánocích nebo v tom vánočním, předvánočním čase na stole nočním, tak to je fajn a dát si takhle tu kapitolku třeba před spaním a naladit se hezky. To nemůže podle mě škodit. Tak. No a úplně poslední knížku a takový můj objev je knížka Hik a Polibky, která má krásnou obálku. Zase je z nakladatelství Joty a jak jsem říkala v minulém díle, nebo jsem vám ukazovala ty dva psychotrilery z Joty, který jsem našla ve výprodeji za 60 korun asi, tak i tuhle knížku najdete buď v Luxoru, anebo na Mega knihách jsem ji viděla kolem 70 korun. Má krásnou obálku a je úžasná, protože patří do takových těch knížek takového toho restartu hlavní hrdinky, kdy ona přijde o práci, zbortí se jí plány a odjíždí právě na nějakou chatičku kamarádky, myslím, jo, nebo tak kamarádka jí přesvědčí, aby jeli na dovolenou a jedou právě na chatu její matky v nejsevernějším cípu severního Judska. Je to nějaký dánský kraj a ani naše hlavní hrdinka, ani já jsme o něm neslyšeli, ale má to teda být právě takový příběh plný vlastně těch nových začátků a taky se tam řeší Vánoce, není to asi přímo vyloženě o Vánocích, teď mi tady spadla záložka, to vám taky ukážu. Ale je to právě laděný tak jako vánoční, taková ta pohodička, kdy začínáte prostě znova. Myslím, že i krásně Vánoce se dají využít pro tenhle ten duchovní nebo osobní, osobnostní rozvoj, restart. I já to takhle vnímám. A za ty peníze a za tu pohodičku, podle mě atmosféru, která tady bude, tak dávám 5 hvězdiček z 5. Ne, s tím srandu jsem to nečetla ještě, ale myslím si, že se mi to bude líbit. No a pak vám tady ukážu ještě, to jsem si koupila v Luxoru, takovouhle krásnou záložku z labutí, takže je i docela pevná, tak to jsem ráda, protože třeba ty záložky, co jsem vám ukazovala v tom unboxingu z Albatros Media, z toho balíčku, tak ty byly takový docela tenký, třeba s tou Hedvigou, nebo i ta Limea, ale tahleta teda z Luxoru, tak je krásně pevná a je krásná, si za 35 korun, tak možná si tam stavím ještě pro jednu a to je jenom takovej už detail a i vlastně poslední dneska, co jsem vám tady chtěla ukázat, to je totiž všechno z knížek a z mýho nášupu, takže teď už nebudu kupovat nic knížek. Uvidím, jestli dostanu něco od Ježíška, protože seznam teda čtiva, co bych chtěla dostat na Vánoce, tak budu psát a uvidíme, jestli ten Ježíšek něco přinese. No a pokud jo, tak to potom uvidíte v nějakém videu zase a potom myslím si, že mám teďko knížek až nových a další zase až po novém roce, nejlíp někdy třeba v létě, jo. Maximálně nějaká novinka jsem tam, ale víc nic chtěla bych teďko opravdu číst. A i ty knížky, co jsem vám tady ukázala, tak nevím fakt, kterou vzít jako první, jsou podle mě úžasný, no. Takže uvidíme se potom v přečtenu, nebo uvidíte vy ty knížky v přečtenu a my se taky uvidíme, nebo u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte moc krásně. Samozřejmě jako vždycky budu ráda za nějaký komentář, jestli jste něco z toho vás nalákalo, nebo jste dokonce četli, jak se vám to líbilo, to nemusím snad opakovat, to vždycky uvítám. No a užijte si svátky předvánoční, ještě nejsou, ale já už jsem naladěna na Vánoce, nevadí, užijte si, ať si užíváte, jaký chcete čas, nebo se mějte, jak chcete a jak potřebujete, tak já ráda říkám u nějakého dalšího videa, ahoj.